Naše dobrovolnické centrum Instant vždy sídlilo v malých prostorách. Objevili jsme možnost pronajmout si prostory města Karlovy Vary v prostorách bývalé městské knihovny v Tuhnicích. Prostory se nám líbily svojí polohou a tím, že to místo lidi znají. A 14.9. jsme vlastně tyto prostory otevřeli a hned následující týden už začínají tady aktivity, pravidelné každotýdenní aktivity, ale i jednorázové semináře a workshopy, takže od teď už můžou lidi sem chodit. Ještě takhle. Tak, jak se